krásné ráno, já vás zdravím u nového videa. My teda vstávali už nějak kolem 7 hodiny a jako překvapivě skrz to, že jsme včera šli spát tak pozdě, že? Jo, ty spinkáš ještě. Aha. No. Ano? Jasně, půjčím ti ty teda video. Teď tam dojde někde chlapeček. No, my už jsme na chystaní trošku, já si dám jenom tričko. Šíma už je převlačený, přebalený, teďka převlačím Natálku. A kam půjdem? Bašen. Do bazénu, já myslím, že snídat, zase papat. Ne. Jsi říkáš, že máš hlad? No a půjdem potom k moři, půjdem na pláž. Ne. Jo. A jde tričko a pak bašenu. Do bazénu můžeme chodit i u nás. Jo, půjdeme k moři. Snídaně v podstatě pořád to samé. Dobrou chuť. Dej na tátce, Šimi. Dej to na tátce. Na ty, tak si to seber, ne? Ne. Kdybych vzala obě dvě flašky. Aha. No, super. Tatánek, nebo mamánek si teď se chce pořád nosit. Z ničeho nic. Tady máme tu princeznu. Tady. A jdeme teda opět k moři, protože je zase před 9 hodinou a je to prostě ideální do těch plus minus 11 kvůli dětem a kvůli sluníčku a vlastně i kvůli mně, že jo? Miláčku, jsi hrozně těžký, dej mi ručičku. Já tě nechci brát. Ach jo. Ty se budeš tahat jako. Na ty pozor, ať nepichneš bráčku do očička, jo? Brácha půjde za tebou. Šimonku, ale nerozbit to. Táta nám to tady nainstaloval. Hrňa, čachy, čachy. Čachy, čachy. Lavečky, jo? První. Je to paráda. Jinak včera jsem hledala na internetu, kolik to moře má, protože se mě ptala babička. Tak má to kolem 22-23, takže pro nás úplně ideální. Člověk, než namastí děti, tak to je týden. Co ty tady za mnou? Co ty tady vymýšláš? Co? Co? No, takže ještě natřít já a můžeme do vody. Čachy, čachy, zase kdo, co? Tam je, no. Šíma si našel oběť. My se teď s dětmi vydali do obchodu, protože vypili džus. A ještě třeba nějaký bramburky nebo něco dobrýho. Žeši mi. Takže křupky, Pringles, děti lízátka. Máš lízátko? A Šíma. Pozor! Opatrně, schodek. Schodek. Tak, škoda. No a jdem se válet zase na pláž. Je teda 11:45 a my jsme opět na pokoji a říkala jsem si, že vám teda konečně ukážu náš pokoj, nebo teda spíše apartmán, a jak to tady vlastně vypadá. Kok, nechoď nikam, já chci jít tady. Tak, takhle se vchází, tady je rovnou takhle skříň.
Tady je první záchod, tam čistě vlastně záchod a umyvadlo. Tady je taková chodba a protivné dítě. Co jsi skopl z prst? No, tady je zrcadlo i. Potom tady jsou vlastně dveře, kde je koupelna a druhý záchod. Tam mám věci, co potřebuji přemáchnout. Má klasicky umyvadlo, zrcadlo, fén plus ano, Šimonek pořád, vana. Nehoupej se tam, nechejte, prosím tě, pojď ven, já zase zavřu, jo? Tohle mi dej, prosím tě, a běž, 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 běž. Potom takhle se jde teda. Tady Natálka, jdi čau. Ono to tady spí. Takhle se jde do jednoho pokoje, kde teda spí děti. Šimonkovi jsme vyžádali postýlku, protože on by na tom samozřejmě nespal. Byli úplně ochotní, bez problémů dodali, takže pecka. Takže takhle vlastně skříň, stolek, televize. Potom tady je taková místnost, kde my z toho máme odkládací prostor jako na různý ty lehátka, kočár a podobně. Tady se jde teda na balkon, na ten jeden. Tohle teda přímo takhle vlastně s výhledem na moře. Pět dětí. Co zase děláš, Šimi? Co zase děláš s tím deštníkem, prosím tě? No, potom tady je nejdůležitější věc, jo, klimatizace. A tady druhý balkon, tam máme teda takhle věci, protože chodíme z druhé strany, kdy tady je vlastně jakoby naše ložnice. Nám dneska hezky ustlali, kde je stůl, tam je teda ještě lednička, ale tam nic nemáme, nepotřebujeme, ale jde jako využít normálně. A tady teda je druhý balkon, kterým chodíme. A teda tohle je vlastně z boku hotelu a taky výhled na moře. Tady je teda dokonce i stůl a židle, ale my sem jako nechodíme moc. Že to je celý náš pokoj, apartma. Mají to tady krásné. Teď se předvečer. Ty jsi to urval. No super. Chceš schovat? Ježiši. Neperte se! Natálko! Dělí bráchovi malá. Dívej, jak se k tobě hezky tulí. Ty ne? A potom on tě bouchne a budeš se divit, že? Ať vám pořád neukazuju jenom, jak jsou hodní, ale dokážu být na sebe i pěkně škaredí. No, moc se na ně nedívejte. Máme ještě 40 minut a Adoš včera trošku přehnal s alkoholem, tak teďka dospává. Tak my se jdeme podívat před obídkem ještě do báru. Máma si půjde na piňa koládu. Pojď, prosím tě. Šimi. A potom půjdeme, tak abych chtěla zkusit vyhrát plišáka. Tak jsme samozřejmě nic nezískali. Máma to neumí. Tak půjdeme do baru, protože nemáme zase drobné, no. Mi tady ta piňa koláda hrozně chutná. Tak boží. Tak oběd, opět obídek. A v podstatě pořád to samé. A dáme jenom vývar. Já jsem to říkala, že tatínek spinka. A já jsem si dala i salát, tak dneska se zálivkou. Už se těším, až budu pokračovat.
půjdeme spinkat, no. Asi už klasika. Šimonku. Šimi. Úplně hotovej. Šimone. Natálko. Já vidím, že to Natálce jsme slibili zmrzlinku, že? Dajka, dajka. Jsem jak si usla hned s dětma o té 2:45 a spali jsme 2 hodinky. Takže teď se půjdeme nachystat, tak je tady nahata. Je 4:45 a půjdeme asi do bazénu, protože u moře za prvé je moc lidí a za druhé to sluníčko je tam fakt jako ostré. Takže chodíme k bazénu, kde je vlastně stín od těch borovic a je to pro děti daleko ideálnější. I když Šimonek tomu se víc líbí u moře, protože může házet kamínky do moře, ale zase zítra půjdeme ráno k moři. A jak se půjde? Není to studené, chlape? Co? Není to studené? Pozor, opatrně. Tak, šikula. Opatrně, dneska, no. Co děláš? Pomalu, tam nechoď. My jsme teda na pokoji, akorát jsme vlezli ze sprchy s Natálkou a došli teďka zrovna se Šimonkem. Je za 20 minut 6 hodin. A i když máme vlastně all inclusive, tak jsme se rozhodli, že tady je kousek restaurace a grillují tam, takže si půjdeme na něco grilovaného, ať vyzkoušíme něco takového jako jinýho, ne pořád tady ta hotelová strava, která je víceméně pořád stejná, že jo, tak ať zkusíme, co tam budou mít dobrého. Byli jsme se tam podívat, předevčírem se mi zdá, mají tam obrovskou ceduli a mají tam i v češtině, takže je super, že člověk ví v češtině, co to znamená. No takže počkám, až se Adoš okoupe a vyfukám si vlasy a půjdeme teda na večeři takhle do restaurace. Tak, vlasy umíte, akorát mě trošku vypek fén, protože přestal fungovat. No, takže my půjdeme. Ještě tam není táta s bráchou. Já jsem Natálku učesala a Adoš mezi tím šla na kafíčko se Šimonkem, protože se Šíma tady nudí hrozně. Tak co, jdeme? Tak, super. My jsme nabrali Šíma tátu u báru. U bazénu. Teda u bazénu, sorry. Do baru Adoš dneska neměl žádný alko. No a my tady jdeme tady hned kousíček, vlastně je ta restaurace, kde si dáme vlastně večeři. A hladná píp. A hladnou píp. A vlastně tam máme balkon, ženaty. Máme vlastně tady nahoře, vlastně tam máme plavky. A, tak tady vlastně schodečka vám může být. A tady máme ten balkon, no. Jsem nějak narazila, ještě píchnu kola, tyjo. No krása. Češky. Jsou předkrmy, mají to krásně a hlavně, co mě potěšilo, jo, tak mají piňa koládo, že? Dávaj za tebe, klidně. Mě to vždycky hrozně jako lákalo. Třeba tady jako žralok a tak, ale já se hrozně bojím, že... Nebo grilovaná chobotnice, jo, ale že by mi to nechutnalo. To je prostě hrozně těžký, no. Přestaňte dělat blbosti.
Počkej, jo, já jenom natočím něco. A samozřejmě úžasná, že jo, piña colada. Ale co mě hrozně potěšilo, tak skoro všude, nebo vlastně skoro všude, nebo všude se dá platit normálně kartou, takže jsme rozměnili, jako, nebo přeměnili kuny úplně zbytečně, ale za druhou stranu se to nestratí a na, i fakt, že v baru, když platím piña coladu, tak tam karty vlastně ani, asi bez tak taky berou, ale platíme tam teda normálně kunama, takže nemusíte ani tolik jako vyměňovat. A teď jsem šla s dětmi ještě projít, já tady teda počkám, než donesou jídlo a potom ho prozvoním, protože děti samozřejmě nevrla, že jo, čekat na něco. A ten výhled je prostě dokonalost. No co to je oliva, to papat nemusíš. Trám sem. A co tady, tady máš dobrý, jo? Všimi jídlo. To bylo dobrý, ale vydrž, lásko. Prostě tady na baru mají stejně nejlepší. A nám jak má kolu, jo? A nám jak má kolu, jasně. No a měli by dětem za chvilku začít hrát zase živě, takže bude postaráno, ale myslím, že dneska půjdeme spát brzo, protože děti spaly jenom 2 hodinky a tady tomu prdíkovi to stačit určitě nebylo, nebude. Co to zebral? Šohajo. No a já už se s váma rozloučím, takže se budu na vás těšit zase zítra. Ahoj.